Nikdo nechce znát pravdu. Jak to, že ne? Ne, lidi chtějí fantazii. Fantazii? Fantazii, já to ještě ta stará výslovnost. Já chci znát pravdu. Mě zajímá pravda. To by bylo bolestivé. No, ty kilo, nemůžeme lidi trápit. Člověk nemůže být jenom procházka růžovým sadem. Tak... Dobrá, zkusíme i pravdu. Život byl dobrý, byla sranda, občas samozřejmě nějaká kapavka. No, dobrý. Tak začneme. Ticho. Jane, pojďte mi pomoct! Počkej, já sama půjdu dál. Líbo, pozor, Líbo. Kam jste to zmizela? Když vás člověk nejvíc potřebuje, přemilená moje. Tady děvčata se s váma chtěly zblížit. No, pohovořit s váma o věcech ducha. Naprostě ráda samozřejmě rozšířit vaše obzory. To asi nepůjde, já nejsem na ženy. Já jo? Tak v tom si nerozumíme.